Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já nebudu zastírat, že přicházím z ústavu. Přicházím z ústavu přístrojové techniky Akademie věd České republiky v Brně. A to, co my tam děláme, čím se zabýváme, je právě využití světla nejenom ke svícení nebo oslňování řečníků, ale i k přemísťování hmotných objektů. A chtěl bych vás dnes odpoledne, ne celé odpoledne, ale těch pár minut, co mám, seznámit s tím, jak to vlastně celé funguje a jak já jsem se tady k té tematice dostal. Když jsem byl ještě mladý student na základní škole v 70. letech minulého tisíciletí, tak tehdy ještě svět nebyl iSvětem, nestály se fronty každého půl roku na nový iPad nebo iPhone, staly se na jiné věci, ale to sem teď nepatří. A ani doma neměl každý počítač. Takže když člověk toužil něco zajímavého dělat, tak mě nezbylo nic jiného, než navštěvovat místní knihovnu a půjčovat si tam vědecko-fantastickou literaturu, no tak na té základní škole to byl spíš Verne. A později na střední škole už to byli další velikáni science fiction, jako Arthur C. Clarke nebo Isaac Asimov. No a tito pánové mě inspirovali především tím, jak dokázali předběhnout svou dobu. Někteří teda si ty přírodní zákony vykládali trošičku volněji, ale nicméně to neustále dráždilo mou fantazii. Později, když už tedy jsem studoval odbornou fyziku v Brně, tak shodou okolností se mi dostal do ruky článek od Stephena Chu, který je význačný americký fyzik, dostal v roce 1997 Nobelovu cenu za fyziku a který právě popisoval, že laserové svazky by se eventuálně daly využít i k tomu, že se do nich zachytí malé objekty, přemístíte je kam chcete, můžete manipulovat uvnitř živých buněk, čili třeba s vašimi trávícími vakuolami, které teď zpracovávají oběd a podobně. A to mě velmi nadchlo, protože jsem pracoval v oddělení laserů a říkal jsem si, tak to by byla zajímavá aplikace, taková více fyzikální, méně inženýrská. A měl jsem to štěstí, že jsem se Stephenem Chu asi o rok později potkal. Později od roku 2008 slouží jako ministr energetiky Spojených států. Je to takový vzácný případ, takový motivující příklad, že existují na světě i vlády, které mají kromě politiků i odborníky nobelovské úrovně. A v následujících letech jsem četl spoustu dalších článků o této tematice a ukázalo se, že vlastně otcem těch optických mikromanipulačních technik je tento muž, Arthur Ashkin, který je zde vyfocen v 70. letech. V jeho laboratoři začínal i Stephen Chu a toto je jeho obrázek z minulého roku, kdy slavil 90. narozeniny a vidíte, že někteří vědci skutečně nestárnou. Takže tím motem toho mého dnešního povídání by mělo být, že světlo není jenom na svícení, ale dá se použít k celé řadě jiných činností. Například, když se zaměříme jenom na objekty, tak pomocí světla můžeme objekty transportovat, můžeme je chytat, můžeme je třídit a můžeme je i uspořádávat. Z chaosu udělat pořádek, jenom tím, že na to posvítíme. Čili pojďme teď do tu fyzikálnější část. Každý z vás si položil už jistě otázku mezi tím, jak je možné, že světlo vůbec něčím pohne. Světlo je nehmotné. Nebo fotony jsou nehmotné, že jo? No tak to bych tady nestál, kdyby světlo neumělo s něčím pohnout, že jo? Druhá otázka, která vás napadne, je, jestli už to teda někdo kdy pozoroval. No, odpověď je také překvapivá, protože každý, kdo se podíval, když prolétala kometa kolem slunce, tak viděl, že ten chvost komety míří od slunce. Což právě je způsobeno tím, že na ten prach v té kometě svítí sluneční záření, dopadají sluneční fotony a ty jej strhávají směrem od slunce. Je udivující, že takto triviální vysvětlení už nabídl v 17. století Johannes Kepler, když psal své slavné dílo o kometách. A protože se poučil z osudu Jordana Bruna roku 1600, který skončil za hranici za své názory, tak už své další vědecké názory, které se tedy natýkaly slavných Keplerových zákonů, vydal spíš v díle Snění a tam popisuje, jak se dá sestrojit nebo představu, že pomocí světelného plachtění se můžeme od Země dopravit k Měsíci a takže můžeme toto dílo považovat jako první sci-fi. Odkud světlo bere sílu? Překvapivě z Newtonových zákonů, které všichni známe ze střední školy. A
ten princip je skutečně velmi jednoduchý. Když si představíme, že světlo je tvořeno částicemi, kterým říkáme fotony, tyto částice sice jsou nehmotné, ale protože se pohybují rychlostí světla, tak mají hybnost. A hybnost je vlastnost částice, která se pohybuje, a jestliže chcete hybnost částice změnit, musíte na ní působit silou, nám říká druhý Newtonův zákon. Tady vidíte, že ta prachová částice obrátí směr šíření fotonu, pošle je zpátky. To znamená, že ta částice na fotony působí silou, ale podle akce a reakce, což je třetí Newtonův zákon, stejně velkou silou, opačně orientovanou, působí částice, tím myslím fotony, na tu prachovou částici. No a dojde k tomu, že ji pokopnou ve směru původního šíření fotonu. Takže to je princip, který nám strhává chvosty komet od Slunce. Toto silové působení je ovšem nesmírně slabé. Jeden foton viditelně pokopne tak akorát nejlehčí atom, což je atom vodíku, a udělí mu rychlost zhruba 1,5 metru za sekundu. Kdybychom vzali těžší atomy nebo větší částice, tak ta změna rychlosti bude neměřitelná. Takže jsme došli k závěru, že potřebujeme obrovské množství fotonů. A kde je vzít? Tak nabízí se Slunce, přichází zadarmo, že jo? Takže báječný nápad, ale bude to stačit? Co vlastně s těmi fotony chceme dělat? Vezmu si na pomoc fyziku. Za určitých jednoduchých aproximací jsme schopni říct, jak velkou silou působí Slunce na 1 metr čtvereční na povrchu Země. Tady ten vzoreček je velice jednoduchý, jak vidíte. N je index lomu prostředí, P je dopadající výkon, R je odrazivost toho objektu a C je rychlost světla, to jste asi uhodli. Takže na 1 metr čtvereční zemského povrchu dopadá od Slunce 1328 W. Dosadíme tam, prachová částice nám odrazí všechno, co dopadne kvůli zjednodušení, je to ve vzduchu, N je jednička. No a dostaneme sílu 9 mikronewtonů, kterou působí Slunce na metr čtvereční na Zemi. Tak je to hodně nebo je to málo? Těžko říct, že? Takhle, tady s tím cizím znakem před N. Tak jsem hledal na webu a zjistil jsem, že je to tíha 3 makových zrníček. To znamená, Slunce na metr čtvereční na Zemi působí stejnou silou, jako kdybychom na metr čtvereční plachty dali 3 maková zrníčka. Tak si říkáte, no tak tady asi cesta nepovede, že? Ale opak je pravdou. Zase vám připomenu, že sluneční plachetnice jsou na pořadu dne nejen ve vědecko-fantastických románech typu Star Wars, ale objevují se ku podivu i v seriózních projektech nejrůznějších vesmírných agentur a ukazuje se, že to není tak úplně beznadějné. Abychom urychlili, řekněme, metrákového chlapa na zrychlení, které odpovídá plánovaným zrychlením při transportu ze Země na Mars, což je asi 1 mm za sekundu na druhou, to můžete srovnávat s vašimi Porscheáky nebo s Ferrarim, tak by nám stačila plachta, která bude veliká jak fotbalové hřiště. 100x100 metrů. No, fotbalové hřiště taky není dobře definované. Já jsem si myslel, že je to nějaká jednotka plochy, ale není. Čili řekněme, že je to 100x100 metrů čtverečních. A jak jsem říkal, existují třeba japonská vesmírná agentura, americká nebo Planetary Society, což jsou organizace, které se zabývají i výzkumem tohoto druhu pohonu, protože je zadarmo a nic neváží. A tady je ukázka satelitů, které budou nebo už byly vypuštěny na oběžnou dráhu a byly testovány. A tady je důkaz na pozadí Měsíc, to, co asi moc nevidíte, tady je takhle světlá čára, která ukazuje, jak tam ten satelit letí. Byl to satelit NASA, tady v tomto případě. No takže prima, takže světelné plachetnice jsme vyřešili, to možné je, takže tady je to už realita. A co tedy vlečné a tažné paprsky, kterými nás také zásobuje vědecko-fantastická literatura nebo seriály typu Star Trek a podobné děsivé scény, jak tady unáší pozemšťany. No, tak to je realita také, ale v mikrosvětě. A do toho se teď přeneseme. Čili víme, že počet fotonů od Slunce nám nestačí. Tak co, když si vezmem na pomůcku třeba laser, co mám v ruce? Laserové ukazovátko. Laserové ukazovátko má výkon zhruba 5 mW podle bezpečnostních norem, to znamená, za sekundu z něho vyletí asi 10 na 16 fotonů. To je ještě větší číslo, než kolik máte bakterií a mikroorganismů v sobě, jak jsme se dozvěděli před obědem. A když bychom zase s pomocí Newtonových zákonů si spočítali, jaké zrychlení takové laserové ukazovátko udělí k rychličce, která bude mít hranu 10 mikrometrů, tak zjistíme, že to zrychlení je 1,7G, kde G je tíhové zrychlení Země. Čili to už vypadá celkem nadějně. A když 10x zmenšíme ten objekt,
tisíckrát nám vzroste zrychlení, což máme 2000 G. A to už je teda docela pěkné zacloumání na to, že je to obyčejné laserové ukazovátko. Čili i takovýto nástroj může pěkně zacloumat mikrosvětem. Už přibližně 30 let máme k dispozici nástroj, kterému se říká optická pinzeta. A je to zařízení, které funguje tak, že laserový svazek je fokusován do stopy, která v tom nejužším místě je zhruba široká 1 mikrometr, zhruba jak vlnová délka. To je 100x menší, než je váš vlas. Tady to tak nějak vypadá. No a ta částice, když nám vletí do takového svazku, tak se tam chvilku, to ona se tam tetelí teda furt, ale ta animace už skončila, a neutíká. Je vlastně chycena v takové optické pasti a nemůže z ní utíct. A tady vám ukážu, že ten nástroj, samozřejmě kromě seriózních vědeckých výzkumů, tak se dá použít jako demonstrace i na takovýto užitečné video, kde vidíte, že naši kolegové z Belgie měli to štěstí, že mohli programovat takovéto sofistikované úkoly a ještě za to platili. Či tady vidíte, jeden laserový svazek velice rychle přebíhá přes asi 42 křemených kuliček, které mají průměr asi 2 mikrometry a je schopen je přemísťovat tak, jak my ovládáme ten software. Tady je druhá ukázka, která už není v rovině, ale je v prostoru. Čili postupně vidíte, že ten dvouřad kuliček se rozloží do prostoru, udělá se z něho prostorový útvar, který se podobá mřížce diamantu a teď navíc s každou tou kuličkou, s každou tou pastí můžeme v prostoru rotovat a můžeme vytvářet jakýkoliv útvar, jaký nás napadne, s nějakými omezeními samozřejmě. No a pak je zase můžeme rozložit a postavit zpátky do dvojstupu. Což je jenom taková demonstrace, kromě polystyrénových nebo křemených kuliček můžeme použít i živé buňky, můžeme zasahovat uvnitř živých buněk, můžeme dokonce měřit nesmírně malé síly, které působí v molekulárních motorech, díky kterým se pohybujete tady po sále a fungují vaše buňky. Další část příběhu je tažný svazek. Tažný svazek zase využívá světelného paprsku, ale ne už takového jednoduchého jako předtím. Je to speciální světelný svazek, na kterém jsme udělali takové světelné uzlíky, kterých se daný objekt drží. A s těmito světelnými uzlíky my jsme schopni v prostoru pohybovat. My jsme schopni je uvést do pohybu buď jedním směrem nebo druhým směrem, no a těchto světelných uzlíků se pak drží objekt, který chceme přemísťovat. V tomto případě je to mikroskopická maketa Enterprise. A v reálném případě, co vidíte tady, tak to jsou vlastně polystyrénové kuličky, které měly asi 500 nanometrů. A vidíte, že ten směr může být buď k sobě, nebo od sebe, nebo doprava, nebo doleva z vašeho pohledu. A je to vlastně takový optický dopravník, nebo jakýsi tažný paprsek, tažný svazek první generace. Nedávno se nám podařilo udělat tažný svazek druhé generace, který už nepotřebuje světelné uzlíky. A funguje tak, že laserový svazek, který je poměrně široký, má asi tloušťku vašeho vlasu, tady v té nejužší oblasti, se odráží, interferuje sám se sebou a vytvoří takový palačinkový systém pasti. Ono to není moc vidět, ale jsou to v podstatě taková intenzitní maxima, jako palačinky naskládané na sebe. No a když tímto svazkem posvítíme na mikročástice nebo mikroobjekty, chcete-li, tak určitá velikost bude tlačena doprava, což je přesně to, co bychom očekávali, že světlo tlačí ve směru šíření, protože když bychom si podívali, jak se tady šíří světlo, tak se šíří doprava. No ale zjistili jsme, že jsou i velikosti, které se šíří proti, jak bychom očekávali, čili proti proudu přicházejících fotonů. A tak nás napadlo, že to je báječný příklad, jak to využít jako takovou optickou třídičku. Že určitě si vzpomínáte na popelku, která měla mák dát do ošatky a to druhý do misky a pomohli holoubci, tak my z toho holoubku zavoláme na pomoc světlo a funguje to tak, že máme nějakou změť objektů, které jsou různě veliké, poměrně nepatrně z vašeho pohledu, jedny mají 1 mikrometr, druhé objekty mají 0,8 mikrometru a tím, že na ně posvítíme, tak se sami rozstřídí. Jedny jdou doprava, druhé jdou doleva a to všechno za nás udělá fyzika, tam není žádné sofistikované programování a podobně. Tady je druhá ukázka, která je trošku svižnější. Zase vidíte, jak si poměrně hbitě vyměnili částice pozice. No a nakonec se ukázalo, že když jsme takovou změť stejně velkých částic osvítili tady tím tažným svazkem druhé generace, tak se stalo to,
že ten původní neorganizovaný shluk se nějakým způsobem zorganizoval, tady to vidíte jako takové žížaly nebo housenky, a jakmile se ty části se světlem sami poskládaly, tak poměrně hbitě vyrazily proti proudu fotonů směrem doleva a vytvořili jakési takové samouspořádané, samosmontovaného robota, který se začal pohybovat nějakým směrem. Čili zde bych příběh ukončil, protože je to taková ukázka toho, že i světlem lze z nějakého chaosu vytvořit jakousi montážní továrnu na mikroroboty, které potom budou cestovat s nákladem, který my určíme do nějakých částí mikrosvěta. Děkuji vám za pozornost a musím poděkovat i svým kolegům, kteří se podíleli na celé řadě těch výsledků.